Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa na herním kanále Tomáš Koláč. Dneska se tady hrajeme golf s přáteli, se Stejem a s Radim. Čus. Čau. Ahojda. Hrajeme mapu Whose Hole Is It Anyway? Takže z popisku jsem zjistil, že to je velmi autistická mapa. A navíc jsem udělal takový speciální pravidla. Já nevím, jestli tak dlouho načítá ta mapa. Načítá se to dlouho, ta mapa je fakt obrovská. Ale mě to kiklo. Kamo, proč točíme hry se Stejem prostě? Co má s internetem? Kamo, má nějakou... Ale já nemám s internetem nic, WTF? Ani se nemačkej, jo, nech to načíst. Ne, kamo, mám ruce ve vzduchu, vole. Alt F4 nemačkej třeba. Aha, Stej, jo, yes, sorry. Ne, Alt F4, vole. Hele, museli jsme to restartovat, protože Stej prostě jakoby je problémovej. No jasně, je to moje vina samozřejmě, jako všechno lidi, takže... však to znáte, napište nám do komentářů, koho máte radši. Koho máte radši, takže nakonec máme normálně kulatý míčky, jo, ale mohlo to dopadnout i hůř. Mimochodem, jakoby spavnovací pozici jsem dal random, takže každýho nás to spavne trošku jinak a jsou zaplý kolize, takže do sebe můžeme i jako vrazit tím. To je hezký. To je super, no. Je, já jsem u Radyho, nice. Nenávidím, vole, čau. Už teď mě to sere. Díky, zbro. Kamo, ne. Ne. Díky, zbro, ty seš kamoš. A víš, co je nejlepší? Že prostě já jsem zapnul jakoby high bounce na té zemi. Takže když jakoby od někaď přiletíš a spadneš na zem, tak je to odrazí úplně do hajzlu. Kamo, to mi pak chybí ku chromozom. My jsme přišli na tvoje etiku, vole. No to jo, jako, čum. Zabiju se. Co děláš, vole? Já nevím, vole. Nevím, co to udělá, ne? Nedělá to nic, zapnul nejsem jsem normálně kulatý jsem normálně kulatý míčky, tak by to nemělo být vůbec žádný problém. Kamo, na 9. Na 9. Mimochodem, hoši, zvýšil jsem čas na 200 vteřin, ale když vám čas dojde, tak vám to dá 10 penalizaci. Jenom bych to chtěl říct. Nice. Takže se to snažte udělat trošku. Počkej, ale já můžu teoreticky skočit i do jiný díry, kdybych chtěl, ne? Já můžu jít třeba takhle. No asi můžeš. Aha, no, a já jsem zase zpátky v tom prvním levelu, no tak to jsem retardovaný. Počkej, ale... Tyve, díky bohu. Ne! Co děláš? Máši, co tam děláš? Ne! Já jsem zaseklej! Co tam děláš, forfeit, kámo? Forfeit! Kámo, já nemůžu nic udělat. Mě zasekl pixel. Forfeit! Já nemůžu nic udělat! Forfeit. Blbý. Forfeit. Tomáši, víš, co ti já to řeknu, kámo? No. 40! No tak to jdi do prdele! Můžeš to rovnou vypnout! Ne! Já jsem to nastavil max 30 strouků a 10 penalizaci! Tak 40! Kámo, přitom já jsem mohl jít přímo do té díry, ale já jsem si řekl, ne, bude sranda, když půjdu do jiný, to bude zábavný video, víš jak. Kámo, kde jsem teď? Proč jsem v jiný jamce zase? Dobrý, díky Rady, v pohodě! Kurva! Jsem v jiný jamce, let's go! Kámo, mě se líbí, jak to strašně bouncuje, jak je to nastavený na high. Mě to prostě na první mě to odhodilo, tak jsem šel prostě do jiný jamky, jsem si řekl, že už je to fuk. Let's go! Čum, já jsem prostě tady, já jsem úplně jinde. Kámo, tak to je fakt hrozný. A ještě, haha, bude se na když dám maximálně 30 strouků, protože pak to bude dávat velký penalizace. Kámo, aby finisuju sám sebe. Počkej, já ty si dal freakam jako celý v pohodě, jakože to jo? Jo, jakože neomezený. Nice, tak dobrý, aspoň že tak. What the fuck? Já to bouncu jak debil třeba. Nazdar, borci. Kde seš? Nevím, neřeknu. Jak to ona dva? Nedělej! Tak, kam jste letěli, vole? No to už neuděláš to, co jsem udělal já, vole. Ty jsi prdeli. Jsi skočil někam úplně jinam. No jasně, já jsem jel na jinou jamku. No. Aha. Já tomu fakt nevěřím pořád. 40, ty vole. A když se podíváš na to score, já bych byl třeba úplně v klidu před Radim. Easy. I před Stejem, já bych byl před váma oběma, ale já mám 40, uči. Vole. Tak nerozumím. No tak tam ty nešel vole. Určitě. No tak to jsem v hajzlu. Kámo, jako do který slušný. Šel jamky? Já nevím. Do který jsi šel, vole? Obno, čup! No přesně tohle co jsem udělal. Jak ti to bouncne? Esky. No tak to můžeš letět kamkoliv v podstatě. Aha. No tak to máš ty vole. Tak to se nemělo stát, ale. Mohl si to být trošku lepší. Ty vole. 40. Tak vole. Bude 80? Forfeit, já bych dal forfeit. Kámo, nemluv na mě vůbec, vůbec na mě nemluv. Ale vy máte jako docela na hovno, že tady Tomáš reálně přeskočí stůl a Rady ho uškrtí, kámo. No, já jsem, přesně, kámo, neser mě, já to mám to blízko k tobě. Čum, já bych byl třeba před stejem pořád, kdybych neměl 40, vole. To je fakt hrozný. Ale, jo, kdyby, co by, vole. Jo, kdyby, co by, ne, přesně. Asi, kámo. Kdyby byly ryby, kdyby byly v prděli ryby, vole. Tak, je to tak. Dobře, stejí 12. What the fuck?
Kámo! Proč to tak poskakuje? No asi, protože jsem to nastavil, no, protože jsem retardovaný. Proč jsem tam dal high bounce? No tak jestli mě to odpálí tady, no tak to je v prdeli. Tak kde je kámo ten stay? Let's go! Škoda. Čum, mám teď ho pod vaše pryč. Kde seš? Teď vyskoč na tu před sebou, co máš přímo. Dej velkou. Jo, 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 přesně, přesně. Kámo, já miluji, jak to poskakuje ten míček. To je skvělý. To já jsem neměl dávat tak dlouhý čas, já jsem měl dát schválně krátký čas, aby nám to všem dávalo ty penalizace. Hele! Shit, kámo, to je skvělý. Počkej, to nastavím příště, kámo, já dám velkou penalizaci za čas a dám krátký čas a když to nedáš hned, tak dostaneš prostě 40. Jako, teď seriózně, no, jestli někdo z vás jakoby bude horší než já, po tom, co jsem měl 40, tak to bude fakt divný. Tak proč mě to tak odrazilo zase? Kámo, tak to je jako... Kde je zase Radek? Já ho ani nevidím. Nevím. Já jsem pryč, proč? Docela mě to znepokojuje. Kde seš? Pryč? Typy a takový ty věci. Ježišmarja. Tomáši, tak já vidím věc. Já vidím věc, no, Tomáši. No, tak já vidím teď taky věc, kámo. Ale já to nedám, čum to jakoby úplně ne. Neskočím. Tak já jsem teď našel mega věc. Tak to já jsem jako docela byl věc. No jasně, že se zastavíš těsně před! Klasicky, to je úplně normální už tohleto, já už to nedávám. Normální? Je to normální? To není normální! Jaj, bože můj! Kámo, ještě, to že je jsem zlá tady, nemoc tohleto! Ještě jsem tady nastavil 30, kámo. Já jsem fakt měl dát krátkej čas prostě. Kurva, počkej, vy máte teď ještě celý dvě minuty, chápeš? Kámo! Co děláš? Kam skáčete? Ty vole, tak stej dobře teď. Let's go! Tak kamaráde. Čím teď se odrazí? Ne, já jsem myslel už. Kamaráde. Safe and sound. Nekecej, nekecej. Dobře vypočítal. Já jsem se kouknul po mapě. Máme jako neomezený šoty, mi chceš říct. Ne, 30 je tady. Proto mám 40, protože jsem dostal 30 a penalizaci 10, vole. Škoda, že kamu, jsi tady nedal yes, skákání, já mám yes, klikání, vole. Já jsem se odrazil o Radyho, nice. Kámo. Tak jako mě se to... Kámo, Tomáši, vypadni! Dík rady. Já tady do té jamky už jsem jednou spadnul, tak to je v pohodě. Tak let's go, hochu! Já jdu jinam. Nazdar, nazdar, co je, kámo? Tf? What the f... Ne! Proč jsem dal tak velkou? No mám na 4, vole, to mám. Ale ho... No... To proč jsem ne, zase tady? Jde? Proč jsem zpátky? Tomáši, když teďka pojedeš rovně, proč to děláš? Kámo, vy si to děláte zbytečně složitý. Tam nebylo složitý, kam jet rovně. Vy můžete jít na tu druhou jamku hned, za váma je další jamka, ty vole. Debil, kámo. Já ho nestáším. Jo! 12! Hezky, hezky. 11. No, no, tak to byl ten jeden šťouk, co jsem trefil tebe, no. Čum, kámo, já mám 40 a jsme kousek od sebe, Rady, jako dávej si bacha. V jakým univerzu jsme kousek od sebe? V Marvel univerzu, kámo. Aha. Mhm. Marvel univerz. Tak jsem se přesně nechtěl dostat. Aha. Kámo, já hledám nějakou nejbližší jako jamku. Dele! No, tak to je skvělý, tak já vůbec nevím, kam mám jít teď. Já to prostě napálím a skočím do nějaký jiný jamky. Nebo taky ne? Easy. Ty. Kámo, no tak ty vole, tak to jsem docela vymyslel teď. No já jsem jel špatně. Říkej mi myslitel, kámo. Já jsem jel blbě, no počkej. Říkej mi ministr mozkové, vole, kapacity. Já můžu tudy. Můžeš, no. Aha. Ale na druhou stranu musíš. Ne, to je v pohodě, to je v pohodě. Nazdar. To funguje. Ty vole, proč se to tak odráží? Někdo to má. Kdyby jsi to trénoval, ty mapy, Tomáši. Ty si totiž zapnul nevědomky mapu, kterou mám natrénovanou. Kámo, já jsem tam nastavil ten bounce a lituju toho každým šťouchem, ty vole. Každým šťouchem toho lituju. Já bych dal forfeit, bej tebou. Já ne, kámo. Dobrý. Dobrý, no. Dobrý. Tak jo. Ještě, že mám ten čas, víš jak. Že mám na to dostatek času, to je v pohodě. Víš, co já udělám, až bylo by to jinak horší. Já mu odpojím internet. Jedu, kámo. Kam jedem? Kam jedem? No ale jestli pojedu takhle pomalu, tak to vole nedojedu. Dobrý. No to nedojedeš určitě. Dobrý, jedu, vole, není problém. Rady, nech mě krabice! Děkuju, jsi tak hodný člověk, ty vole. Zlatý člověk, pan Stej, zlatý člověk. Jo, aha. Chápu. Mhm, skvělý, skvělý, to jsem přesně chtěl, aby se stalo.
Skibidi Toilet. Jděte do prdě! Tak jo! Tak ty jo! Seš dement. Let's go! Já tě nesnáším, let's go, to je přesně to, co jsem chtěl, aby se stalo. Nice! Jsem tam. Ty seš tak zlej člověk, co vám tak prostě zbytečný. Kámo, hoši, co vám tak trvá, what the fuck? Nevím, nikdo mě vyšťouchl z jámy. Proč tam ještě nejseš rady? Kam už máš 8 a nejseš tam, what the fuck? Nevím, kam jdu. Jo. Tak to je speciální jáma tohle. Jaha, tak to je hodně akustik. To je hodně akustická jamka tohle. To je hodně akustická, no. Mhm, skvělý, skvělý. Tak to je velice akustická jamka. Ty vole. A teď já tam nemusím chodit. Nemusíš, no. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Já jsem se probugoval, nice. Já jsem čekal na ten, na to prkno a zapomněl jsem, že tam je ještě to druhý. What the fuck? Kdo to byl? Radek odletí do... No tak nic, škoda. Wow! Yeah! What the fuck? Yeah, kámo. Kam mě to poslalo? Co děláš, kámo? Ne! Jo, to střelíš. To je někdo akustický hodně, ty vole. Akustický kluk, ty vole. Kámo, tak tohle je hodně akustická mapa, jako fakt, že tohle je extrémně akustická mapa. Tomáš má rád akustický instrumenty, kdybyste nevěděli. Já jsem muzikant tělem i duší prostě. No. Hraju na kytaru, zároveň jsem sám akustický. Mě by zajímalo, kdy jako reálně Tomáši uděláme nějakou pořádnou skladbu. Co se netrefí, to je debil. To bylo, yeah. Hodně, to bylo hodně malý, vole. On neví. On neví. Co máte za problém, vole, nic, co máme? Nic, všechno v pohodě. Proč Rady vyjel do nějakýho kýble, kámo? Protože je kýblař. Kurva! Brno hulí kýble. Ne! No nic, no. Do psí prdele, kámo. Kámo, já začínám. Lidi, oni to, jako, vy to asi nevíte, jo, ale my jsme teď hodinu točili, jak skáčeme nahoru, parkour, jo. Už to byla docela bolest a ztratili jsme jako vůli k životu a teď točíme tenhle ten golf. Nemám radost vůbec. To je debil, on by jaký pás, nikam nejedu, vole. On spal, oh, nic, kámo, to je speciální kluk. Jo, aha, už tomu, už to vidím, no, tak to je jedno. Kamu. To už je jedno. Fakt special týpek. No ale special týpek, aspoň nemám 109, vole. No tak odečti si, vole, 40 a mám 69, ne, ne, vole. Kál, kam letíš? No. Vždy je? Chtěl jsem jít na jinou jamku, ale spadnul jsem k tý nejhorší teda zrovna. Bing bong! Bing bong! 1-2! Jo, ty seš tady. Tak ty seš jako hodně, kámo. Já tady si pamatuju, že jsi měl lehký problém, ale... Já jsem měl. Co se tady děje? Co se tady děje? Proč bych já měl. Jo, tak to ti je hodně dobře. Co pane kočko míček, vole, co se tady děje za problém? Hezky, žádný. Hezky. Hezky pěkně. Žádný problém, všechno v pořádku. Já jsem čum, ještě nejedl dnes. Čum, já rady ho doženu, ti říkám. Jo, tak to bylo super. To bylo přesně to, co jsme měli udělat. Hm, to bylo super. No tak to bylo mega dobrý, vole. To ani nevíš, jak dobrý to bylo. Jo, jo. Ne. Ne, kamo, já jsem to mohl mít. Dobrý, nevadí, udělám to znovu. Co je, kluku? Bude to ošťouch navíc, no. Na 3. Mohli to být 2. Dobrý, ne, dobrý, čum, no tak to jsem bowler. Tak to se nesmyslně probugnul teď. Já se zabiju. Koulař, vole, pan kouler. Zřubu, kámo, furt to máš to, že furt hraj s koulema, vole. No a co, kámo, kapesní kulečník je prostě zábavný, vole. No tak, ta kytka jako dělá. Tomáši, ne? Jdi do prdele. Ne. Dobrý. Ne. To je zlý, to je zlý. Ne. To je ještě horší, stej. Dobrý. Dobrý, jdu zkusit štěstí. Kam letíš? To je... Kámo, viděl jsi to? Tak to bylo... Tohle bylo crazy, kamo. Docela. Tak to kdybych dal? Čo ti crazy jebe? Crazy hamburger. Čo chybalo, vole, milimetry. Ale bylo jich vela. Mhm, super, tak to jsem přesně chtěl, aby se stalo. Ještě, že tady není ten obrovský bounce, úplně zbytečně. Pojď. Life goes on in on in ne. On. Ne. Kámo. Kam lítáte, ty vole? Jsem. Vidíte tady doslova za náma tyč? Vím. To
Tak to jsem neviděl. Tak to jsem neviděl. No, jako mě je to jedno, já už mám teď stejně 130 třeba, ale jakoby... Fakt, nenávidím to. Dobrý, už jsem myslel, že se zastavím na kraji, vole. Že se zase seknu do pixel. Dele, vole, já bych byl před radím, vole. To je mi jedno, kámo. Tak to jsem slušně v prdeli, let's tady go. Jako fakt nechci být. Ty vole, to mohl být hole in one. Nekecej. Tak to bylo mega těsný. Kdyby mě to ještě líp odrazilo. Ne. Je, vás to oba dva hodilo sem, tak to mě mrzí. Jako tady se vyplatí jako by dát velkou a jít na jinou jamku, podle mě. O, dobrý. Nedá, čum. Tak jo, když se trefíš. Jo, rady jde do kolo Mlýnský. Hezký, hezký šťouk. Yeah. Ten byl super, ten šťouk. Mně to jedno. Čum, ne? Tak no, je ti to jedno, no, protože, vole, si nedal 40, no. Samozřejmě, že ti to je jedno. Tak, vole, já vám vole, teda, jako já nechci kámo, říkat. To je o 22 bodů, vidíš to? Taky, já bych ho porazil. Tak dej normální mapu, pojďme dát tak, vole, rematch normální mapa. Tak jo, dáváme si základní mapu Forest, ale jsou tam trošku jiný pravidla. To bude příšerný. Teď to bude skvělý, hoši. Hele, počkej. Teď to bude skvělý. Mám do... Dělá si prdel, co s tím bouncem je, kámo, co si proved? Jej. Co s tím je, co jsi s tím dělal? Co? Ne. Gravitace, ne. Kámo, tady to je hodně nastavenýho. Hele, počkej, a je, nastavil si, že můžeš skákat na kliknutí levýho tlačítka? Škoda, škoda. Tak, teď to sleduj, kámo, teď to sleduj. Vy si dali tak dobře podělávat první, mapy. První jamka v pohodě, ale začne to být horší. Kámo, ta gravitace. What the fuck? Ne! Kámo, tak to jděte do hajzlu! Co vám je? Kámo. Co vám je? Co mu je, ty vole? Kámo, co proč je, já vždycky vole, udělám příky pravidla a úplně jsem jako, tak kámo, teď budou v hajzlu z toho, teď to nedaj. A začnu prohrávat. Ne, to bylo mil. No to nevadí. Ty vole, to je děsivý jako. Díky rady. Není problém? Ne. Ne. No nekecej, že se tam odrazí. Ty jsi debil, Tomáši! Ne! Mě to zastavilo zase nahoře. Kurva. Yeah. To jsem neviděl. No, hele, zatím jsou to jednoduchý jamky. Jo, ale všimli jste si, že máme jenom minutu čas. Tady je malá gravitace, takže dlouho trvá, než se ti srovná míček a máš jenom minutu. Aha. Ty vole, kde jsem? Kam rady! Jsem vyletěl úplně do hajzlu. Co je? No Tomáši, hraj. No teď hraju, vole, já jsem na první šťouk vyletěl úplně dopryč. Ale jak hraješ? Dobrý, vole, počkej, ono to přijde. Šťoukneš do mě, Tomáši? Ani náhodou. Ne! Kde seš? Já jsem tě chtěl srazit, vole. Blbý, no. Bazera. Blbý. Je. Yeah. Blbý. Je. Yeah. Aha, tak ta gravitace není zas tak velká, jak jsem čekal. No. Právě. Tak to byl docela jako jo, skem. Kam jdeš, rady, kam jdeš? Musím to vychytat jenom. letěl jsi to prohlídnout do jiný jamky. No, hele! Hezky, hoši. Hezky. Tyjo, snad se nestane nějaká nehoda, že byste to třeba nestihli nebo něco, to by bylo fakt blbý. Jo no. Ty vole, rady, snad se nestane nehoda. Ne, myslím, žádná nehoda nestane. Nebo... Kámo, tak to je laker. To je laker. Jako to dívejte. Teď už by neměl čas na jiný šťouk, podle mě. No, už to začíná být hrana, vole, A to jsme ve třetině. Kámo, mně se líbí, jak rady prostě tyhle ty mapy zná na spaměť, vole. Jak prostě ne! Kámo. Tomáši, jdi mi z cesty. Nechte mě bejt. Do prdele. Nechte mě bejt. Ne! Rady, jeď. Ježišmarja! Co to je za gravitaciu? Já proč máš pět? Ale už jsi viděl, co jsem ustal, on jsem odrazil. Já jsem jako viděl, že odletěl někam do hajzlu. O můj bože, to bylo skvělý. To je dobrý, jsem dvě za tebou jenom rady, to je v pohodě. Mám vyřvaný hlasivky a snažím se si dávat pozor na to, abych neřval, ale to nejde. Prostě jsi první volec. No dobrý, vole, ale nebaví mě to, mám z toho nervy, mám deprese z toho, kámo. Ježiši. Tak je nemůžu. Ne! Ne! Jo, sorry. Ne! Nazdár! Ne! Škoda, kámo, ne!
Ne, ježiš, ne! Kamo. Kde seš? Kamo, já jsem na prvním šťouhu pořád. No já to vidím. Tak to ti je hodně. Do prdele! Kamo, 16 sekund. Ne! 13, 12, 11, 10. Kolik si dal penaltu? 28. Je dobrý, to je Tomáš. Tomáši, to ty jsi takový... Kámo, tak já jsem viděl, jak jsi do mě letěl už. On letěl do mě, on mě vypiknul. Letěl do radio, vole. No, on se snažil, vole, do nás obouči. Já potřebuji vyřadit radio, vole. Tomáši, vole... Kámo, ty sám nastavíš největší gravitaci na světě a potom to přeskakuješ, co ti je? Jak největší gravitaci? Nejmenší, vole. No, nejmenší. To není nejmenší, ale co jde. Aha, no tak... Tak co, vole, uděláš potom příště? Uděláš to? Počkej, jak to, že, je, jak, že mě to nenechají do jiný jamky? Tak, tak to jsem neviděl. Kamo, já jsem chtěl trefit jinou jamku a ono mě to tam... 12, 11, 10, 9... Do prdele! Do prdele! Ne! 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 Ne, já nechci 28, ne! Ne! Kamo! 40! Já umírám. Kamo, já to nechci hrát. Oh shit. Ježiš, kde jsem, jeju? To jsem neviděl. Oh, no vole. Tak ty vole. Oh shit. Já tak to uděláme dobře. To normálně mě dělá vnitřně dobře, kámo. Jaký? Proč? Dobrý. Co jsi... Ne! Díky. Díky, kluci. Kámo, mě se líbí. Co chtěl bych hodit stejemo? Kámo, já už mám 40, mě už je všechno jedno. Já už to teď hraju jenom na to, abych vás vyházel. No počkej, ale čum okolik jsem ale od Radyho, od 41. Jakože Rady, když teď se nechá někde vystroukovat. Kámo, tak to je nejvtipnější věc, kterou jsem jako... Kámo, ta gravitace je v prdeli úplně. Víš, co je nejlepší, a že on to dělá sám, to je prostě... No jasně. Co vás chtěl podělat, no? Mě, kámo, on ne! Prostě už jenom chaoticky sám střílí. Mám hlad, kámo, dal bych si nějaký chalkidiky. Kámo, už to nemůžu stihnout, podle mě. Kámo, já to nemůžu stihnout. Čum, tam trvá hodinu, než se načte ten míček vůbec, než se zastaví kvůli té gravitaci. Čum, já to nestihnu. Já tomu nevěřím, já tomu prostě nevěřím, kámo, to není možný. Čum, já to nestihnu. Oh, můj bože. Ne! Kámo, já si prdel, Tomáši. Kámo, tak ty, kdyby si jako fakt ale nebyl hovat, tak jako bys to dal, víš o tom? 127! Holy shit! No tak jako já jsem tady, Tomáši, to víš, že to půjde. No jasně, že to jde. Ne! No tak jak v hajzlu, vole, nazdar. Ne! Holy shit, ty vole. Kdo jinému jamku kope, sám do ní spadne. Ale doslova. Sám do ní sám, vole, no, to je přesně ono. Joj! Tomáš, to jestli, bylo, kámo. Jestli chceš, tak já se nechám dát 40, aby se necítil jako samoceně. Kámo, stejně mám ale 2x40, to už mi nepomůže. Ty vole, on to přebouncuje, prostě, chápeš to? Ty vole, Rady, tak to je velká škoda. Počkej, ale Rady tak to nestihne. To škoda, ne, já jsem se zase odrazil. To dáš, to dáš. 9. Tomáši, jo, to Rady vůbec nechtěl. No počkej, ale... Ty jsi teď dělal, kámo, 40, že to bude vtipný. No. A teď se ti stane na další jamce nějaká nehoda, vole. Taky 40. Pojď. Pojď. No, pojď. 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 Strčte do mě někdo. Počkej, ale ne z druhé strany, vole. Tak to v žádném případě. To nebudu riskovat. Ne. Radek to přejel krásně. Já nejsem tak zákeřný člověk jako ty. Wow, wow. Jako, myslím si, že jako hodně jde vidět, jak se tady Tomáš vybarvil. Wow, kámo, já jsem zákeřný člověk, crazy, vole. Napište nám do komentářů, koho máte nejradši. Kámo. To je prostě teď s tebou hláška v každém videu. Rady, ty seš kreten! Sorry. Stojí, kam jedeš? A tak ty seš fakt nemocnej. Ne! Ne! No vole.
Blbečci. Čum to nedá. Nazdar. Ty vole. Pane bože! Děláš, jo, tady ta jamka možná nepůjde moc dát, ale... No ta nepůjde, kámo. Tak jsem vyhrál. To půjde, to půjde. No dobrý, hele, jde to, jsem tam. Ono to jde. Jde to, vole, jde to. To víš, jo. Jo. Ťukni, ťukni. Ťuk. Jakoby mě už to asi nezachrání, bych chtěl říct jenom. Wow, wow, co to bylo? Kdo mě trefil? Já. Aha, teď mě trefí Kláda, vole, no tak to je v hajzlu. No, čas, ne! Kámo, my to nikdo nestínem. Čum. Já jsem, mě to jako nevadí, ale. Kámo. Já jsem úplně v pohodě. Radej, co, kámo, jestli to dáš, já tak to bych se posral. Kámo, kdyby ho to posunulo do té jamky a teď nás vyfinesil všechny. Tak jo lidi, 183, moje nový oblíbený skore. Na této základní mapě. Bůh finesu mě potrestal. Oh, je vidět, že nejsem fines castrol, jako rady. Prostě. Dejte like, dejte odběr. Zatím, nevím, čau. Jestli se někdy uvidíme ještě. Myslím si, že už ne.